Milí přátelé, zdravím vás pouze z obrazovky, protože samozřejmě nemůžu být na všech 350 festivalových místech najednou. Ale z tohoto neuvěřitelného čísla mám opravdu radost. Jménem celého nadačního fondu bych chtěla poděkovat všem, kteří se na této akci podíleli. A samozřejmě také za vaši každodenní pilnou práci. Na svoje začátky v Lidušce vzpomínám s láskou a byly pro mě velice důležité. A vám, milí účinkující, říkám, zlomte vás. Ať vám hudba, divadlo, tanec či výtvarné umění nadále přináší radost, ať už si to zvolíte jako svoje povolání nebo ne. Jděte si za svým snem a ať je tento velký den krásný a ať se vám všechno podaří tak, jak jste si představovali.